podívejte se, jak nádherně to vypadá, to krmení s těmi sušenkami, tohle je prostě opravdu absolutní pecka. Doufám, že tohle krmení vám v létě pomůže nějakému vysněnému úlovku, protože mě funguje skvěle a díky němu jsem si už kolikrát hodně krásně zachytal. Ahoj rybáři! Já vás vítám u nového videa pro kanál inrybar.cz, ve kterém si dneska ukážeme hodně jednoduchý, ale zatraceně účinný recept na zajímavé karamelové krmení na jakýkoliv druhý ryb, na kapry, na cejny, na potice, na perlíny, prostě ať už jdete na plavačku, na feeder, na položenou, tohle krmení se vám může hodit. Jelikož máme léto a ta voda už v našich revírech je krásně teplá, tak mě docela dost často v takových podmínkách funguje sladké krmení. Může to být třeba i tím, že prostě okolo vod teďka rostou nejrůznější plody a ryby tohle ovoce sbírají. Na tu sladkou prostě skvěle reagují. No a právě proto já při letním rybaření, ať už plavačce nebo krmítku, používám právě sladké krmné směsi. A my jsme na našem webu inrybař.cz nedávno vydávali, vydávali recept od našich kolegů, kteří vlastně poskládali hodně jednoduché karamelové krmení, které ale má za sebou fakt skvělé výsledky a které letos jsem už zkoušel a funguje skvěle. Proto vám tenhle recept dneska ukážu. První věcí, kterou budeme pro výrobu tady toho krmení potřebovat, je samozřejmě základová krmná směs. Prostě ta nejvíce objemná surovina, která nám vytvoří základ toho krmení. V tady tom receptu používám jako základ vlastně černé krmení Turbo od belgické firmy, které je opravdu naprosto dokonalé. A to především proto, protože to krmení je nádherně těžké. Takže i když se vydáte třeba na proudnější vodu, kde třeba na řeku, kde ten proud je přece jenom silnější, tak to krmení bude krásně prostě sedět na dně a proud ho jen tak jednoduše neodnese. Navíc tohle krmení je taky výborné v tom, že jelikož je těžší, tak nevíří se tak silně. Když do něho najede velké hejno menších rybek, tak to krmení se hned nerozvíří, ale krásně prostě zůstane na tom krmítku, na tom krmném místě v blízkosti nástrahy, takže ta šance na záběr je opravdu hodně zajímavá. Samozřejmě pokud nechcete mít základ krmení z tady této krmné směsi, můžete tam dát cokoliv jiného. Já osobně ale to Turbo mám opravdu hodně rád, protože je dostupné za zajímavé peníze a ta kvalita je opravdu hodně, hodně vysoko. To krmení si ještě ukážeme blíže, takže teď jenom takové krátké představení toho základu. Jelikož tohle sladce vonící krmení do teplé vody má vonět sladce, tak do něho přidávám karamelový práškový atraktor. Jedná se o hodně koncentrovanou vůni. Ta vůně je opravdu nádherně sladká, prostě karamelová. V momentě, kdy tím zasypete tu základovou krmnou směs, dostanete neuvěřitelný základ, který je úplně dokonalý pro chytání v té teplé vodě. Jenom upozorňuji, tady ten práškový atraktor je opravdu hodně koncentrovaný, takže ho nepoužívejte, takhle, neplýtvejte s ním. Přidávejte ho do toho krmení v rozumné míře, je zbytečné to nějak přehánět s množstvím toho atraktoru, on je opravdu hodně koncentrovaný, takže i v malém množství dá tomu krmení nádherný karamelový nádech a díky tomuto krmení je opravdu výborné. No a aby to krmení bylo lépe vidět, tak je dobré do něho dávat tady tyto nádherně žlutě zbarvené drcené sušenky, které v tom krmení vytvoří drobné žluté částečky, takže díky tomu krmné místečko jde vidět krásně z větší vzdálenosti. Velkou předností těch sušenek je i to, že vlastně oni v momentě, kdy ta ryba najde na to krmné místo a začne na něm vířit vodu, tak ty sušenky se krásně zvednou do vodního sloupce, takže dokážou vlastně přilákat ryby i ve vyšších partiích. Proto je dobré tyhle sušenky dávat do krmení právě i v teplé vodě, kdy ta ryba je ve vyšších partiích vodního sloupce. Teď jsme si představili všechny suroviny, které použijeme a už si pojďme konečně vyrobit to suprové krmení do teplé vody.
Tak rybaři, a teďka pojďme na samotnou výrobu toho krmení. Takže první věcí, kterou uděláme, tak do kbelíku si nasypeme požarované množství toho turba. Já jsem si tohle krmení vlastně se dělá ve dvou provedení, jedno je černé a jedno klasické. Já mám rád strašně to černé, které má neuvěřitelně zajímavou vůni. Když tomu přičichnu, je to taková zajímavá kombinace perníku, čokolády, kávy. Strašně těžko se to popisuje, ale má to fakt takovou zajímavou sladce smetanovou vůni do teplé vody. Naprosto ideální základ. Toho krmení si nasypte tak přiměřeně, prostě tolik, abyste ho spotřebovali za ten den. Prostě neplýtvejte. Když se na to turbo podíváme blíž, tak vidíte, že je hodně jemné, což ale já do té teplé vody potřebuju takhle. Potřebuju to při chytání na plavačku, protože potřebuju, aby to místo krásně vonělo, aby vydávalo nádherné pachy, ale zároveň, aby ty ryby se rychle nenajedly a neodplavaly mi pryč. V momentě, kdy chcete chytat kapry, třeba na feeder nebo na krmítko, tak do toho dejte kukuřičku, tygří ořech, aby to bylo hrubší. Jo? Když se na to podíváte, tak tady toto je krásně jemné. Voní to opravdu skvěle. Tak, to máme základ krmení. Tak, máme základ krmení a teďka přidáme ten karamel. Říkám, nepřehánějte to s dávkou toho práškového atraktoru, protože on je opravdu hodně koncentrován. Dávkování je uvedeno u něho, a takže si to prostě nějak rozpočítejte a jenom fakt stačí trochu zasypat to základové krmení a dát tomu ten nádherný karamelový šmrnc. Zajímavé je, že ten prášek je opravdu koncentrovaný. Když tomu čichnete zblízka, tak necítíte ani nic jako po karamelu, prostě je to fakt koncentrovaná vůně, ale v momentě, kdy to máte dál od obličeje, jako já teďka, ten kbelík, tak to má nádherný karamelový nádech a voní to opravdu skvěle. Tohle je do teplé vody naprosto ideální. Teď je strašně důležité obě ty práškové suroviny do sebe takhle pořádně zamíchat. Opravdu na tom promíchání si dejte pořádně záležet, aby celá ta směs krásně karamelově voněla, aby měli opravdu výborný základ. Tak, promícháno. A teďka, tak, máme to promícháno a teďka to zalijeme vodou. Tak, krmení máme krásně připravené. Když se zase podíváme zblízka, opravdu to turbo je neuvěřitelně těžké. Připomíná prostě plastelinu. Je to krásně těžké, tuhé krmení. Uvnitř je celá řada drobně nadrcených partikul, drobně nadrcených částic. Opravdu hodně bohaté krmení. Tak, já vždycky velmi rád při míchání toho krmení pracuju s časem, což znamená, že smíchali jsme turbo s karamelovým práškem, zalil jsem to a nechám to prostě 5 minut odležet, aby to krmení fakt se krásně zatáhlo a opravdu bylo takhle nádherně prostě tuhé. Tohle je opravdu hodně povedené krmení. Tak a posledním krokem je to, aby to dostalo barvu, aby to dostalo šmrnc, tak to krmení prostě zasypeme těmi drcenými sušenkami a díky tomu to krmení dostane úplně neuvěřitelnou barvu. Tohle je prostě fakt paráda. Důležitá věc, ty sušenky nedávejte do toho krmení před zalití vodou. Proč? Jak můžete vidět trošku na mé ruce, tak to turbo neuvěřitelně barví, takže v momentě, kdybyste nejdříve dali ty sušenky a potom to zalili, tak ta černá barva ty sušenky obarví a ten efekt vlastně těch výrazně žlutých drobných částic v krmení by se vlastně vytratil, což by byla škoda. No a takhle vypadá výsledek. Prostě luxusně těžké, tuhé, jemné krmení, které voní neuvěřitelně nádherně po karamelu a které má krásně žluté částice, které vlastně po najetí těch ryb do krmného místečka začnou se nádherně vznášet poblíž a tohle je opravdu nádhera. Podívejte se na to. Ideální krmení do teplé vody pro chytání v létě, jemné,
krásně koncentrované, co se vůně týče. Takže ty letní, mnohdy pasivní ryby se rychle nenažerou, ale prostě ta krásná vůně je bude neuvěřitelně pořád lákat na to místo a vy si prostě skvěle zachytáte. Tohle je opravdu perfektní krmení do letního období. Rozhodně vyzkoušejte, stojí to za to. Krása, krása. Podívejte se, jak to krásně prostě vypadá s těma drcenýma sušenkama. Tohle je prostě bomba. Bomba, bomba, bomba. Ještě na závěr zopakuji, tohle jemné krmení je vhodné spíše na plavanou nebo na feeder, kdy si prostě chcete zachytat cokoliv, perliny, plotice, cejny. Pokud chcete chytat cíleně kapry, pak do toho krmení třeba přidejte tygří ořech nebo kukuřici, aby tam byla ta hrubší složka, která vydrží nájezd i těch menších rybek. Důležité je, že ta kukuřice nebo tygří oříšek díky tomu karamelu prostě chytne ten nádech toho krmení, takže tohle je fakt super, rozhodně vyzkoušejte, na léto absolutně dokonalá věc. Tak jo, rybáři, tohle byl jednoduchý návod na zajímavé krmení do teplé vody. Já doufám, že se vám video líbilo, že vám ukázalo něco nového a že jste si něco nového dozvěděli. Přál bych vám, abyste si díky tomu krmení chytli nějakou krásnou rybu a už se těším u dalšího videa. Děkuju, že nás sledujete, děkuju, že nás čtete, tohle je pro nás naprosto největší odměna a já už se těším u dalšího videa. Mějte se a užívejte si letní část sezóny, která patří k těm nejkrásnějším. Těším se u dalšího videa. Ahoj!